Čau lidi, vítám z Freescoot u dalšího videa a zdravím všichni, co se na mě dívají. Pokud pro ty, co mě neznáte, tak jsem z YouTube Freescoot oficiál. Je to můj nový YouTube, můj starý je Freescoot Games, ten už budu rušit. Založil jsem si novej kvůli tomu, že natáčím stejně vlogy, taky blbý se jmenovat Freescoot Games. Vím, že to jde změnit, ale chci prostě tak úplně od začátku, chci mít jenom aktivní ty odběry, kdybych jich měl mít třeba jenom polovinu těch 500, co jsem měl. Proto ty mě znáte, tak čau. Tento denní vlog bude speciálnější, protože teďka jsem viděl jedno video, jmenuje se to Mám právo sedět. Je to natočený v... Choj, teď se možná střílet. Je to natočený v Pražském metru dneska a je to nehorazné chování jedné ženský, která asi ožrala. Hřve tam na celý metro, nadává se prostě lidem, nadává se prostě jedné staré dámě, která si dělá vlastně vedle ní, že tam měla nějak kufr a že si nemohla sednout. Tak tam se prostě uráží prostě všechny, nejednou tam se do sebe zač prostě jako že do sebe. Prostě ta jedna, ona, ta ženská, no prostě to uvidíte vlastně, teďka uvidíte nějaký záběry z toho videa, takže tady to máte. Já mám právo sedět! Ale jak můžete se nachovat se jak... Podívej se na sebe, ty půstá svině! Dej mi po hubě, uvidíš, co bude. Víte co, madam? Běž do prdele, podívej se na sebe, ty půstá svině! Víte co? Pojď! To je správný. Dobrý, to máte za to! Nechceš se vyjít! Teďka jste teda viděli nějaké ukázky z toho videa, celý video to budete mít dole, tady, když mačneš zobrazit další, tak tam budeš mít odkaz na to video a na to se podívej celý. Doufám, že jste to teda viděl, že jsem to nějak sestříhal nějaký záběry a musím to vypípat, protože mi to jinak YouTube určitě zablokuje, protože to je fakt prostý. A takže já to nějak vypípám to. Já to teďka prostě stahuju přes Tube Catcher. To stahuju. Jinak teda během dneška, omlouvám se, že to je takhle spozdě to video. Teďka je 9 hodin, ale až to vydám, tak bude tak 10-11. Protože to musím sestříhat, vypípat, vyrendrovat, jakož mám debilní počítač. No. Tady to je moje mašina. Je prostě tenhle počítač mám asi od 9 let a je mi 15. Je hrozný, no, ale jako v šlape v pohodě celkem, jo, až na ty hry a na to rendrování. Jinak dneska jsem byl ve škole, mal jsem přišel pozdě na první hodinu, my jsme teda první ty 2 hodiny neměli, teď jsme měli od 9. A takže na to byl tělák, ale mám se přišel pozdě, protože jsem zaspal, jsem stál 7 hodin, říkám, to je ještě 5 minut si to lehnu, jak zavřu oči, otevřu a to už tak 5 minut bude. Podívám se na hodinky a tam 7.55. Tak jsem strašně rychle úplně utíkal, všechno to naší jsem dost těch akorát. Jinak pak jsem šel teda do práce, do McDonaldu, do Anděl, pokud pro ty, který nevědí, kde... pro ty, co nevědí, kde dělám. A teď jsem doma, takže tak. Takže teda napište mi názor na to video,
mám právo sedět, co jste viděli tu ukázku, jaký máte názor na takovouhle prostě ženskou, co byste třeba udělali, ale jako fakt zamyslete se, co byste udělali. Já bych, nevím, jelikož jsem viděl, že všichni se do ní pouštěli a podobně, tak bych se asi přidal, taky bych se do ní pustil. Prostě nějak bych jí třeba serva, protože tam na ní řvali jenom ženský a ten neměl moc takový jakože to. Abych jí tam serval. Ne. Ještě by mi dala přes držku. Nevím, ale určitě bych nějak jakože naspak vedl ten začást trkat do jedný tý ženský, jak vystupovala. Ona to, jak vystupovala ta ženská, která ji nechtěla sednout. Tam nevím, jestli tam vidí, to se tam uviděli určitě, to jsem tam dal. Tak ona do ní strčila, tak to bych asi nějak zakročil, já nevím, já bych asi strčil na zpátek tu ženskou, jakože jak nadává, tak já bych nějak, nevím, něco bych určitě bych udělal, určitě bych nebyl nějaký srap a seděl, koukal a natáčel. Tím nechci urazit toho kameramana, ne, děkuju, že mám aspoň takový nějaký použitelný záběr. Ale jinak teda to video, odkaz na video máte teda dole na celý a to bude teda všechno, napište mi teda názor na to video a co byste udělali vy. Já se teda s vámi loučím a pokud se vám video líbilo, tak mi dejte like, po případě odběr, tady někde máte like, tady někde bude odběr, tak můžete dát like nebo odběr, pokud se vám video líbilo a pokud chcete další videa a pokud se vám nelíbilo, tak mi napište komentář, co se vám nelíbilo, to mi fakt napište komentář, co se vám nelíbilo a dejte mi ho dislike. To, že budu mít víc dislike než likeů, neznamená, že přestanu natáčet denní vlogy, mě to prostě baví a třeba nikdy se nepřelom, že ty denní vlogy budou pak dobrý a bude se vám to víc líbit. Takže já se teda s vámi loučím a peace s váma lidi.